Takže teď se blížíme check-in pointu. To znamená, že nám zkontrolují doklady, zkontrolují nám, jestli mám všechno zaplacený, povolení a tak dál. Takže je to docela vtipný, protože pán tady sedí na takový ty plastový malý modrý židličce. A Verunka podotýkala, že to je jako na zbrojském puchýři. Jako když dávají razítka. Jako pan Turek, když tam sedí s tím razítkem. No, tak je to vlastně úplně to samý. Takže se jdeme zkontrolovat. Snad nás tam má. A snad nás tam hlavně pustí.